Nyní, dámy a pánové, s potěšením a s radostí v srdci vám musím říct, že mým prvním hostem bude moje milovaná sestra Eliška Krausová. Moje sestra Eliška už v show kdysi byla, byl to dokonce překvapivý dárek, protože Eliška žije od roku 68 v Kolumbii, v městě Bogota, ale nestratila ze svého českého jaksi původu nic. Myslím, že to na ní je i vidět. A dneska je v show podruhý, podívej se, kam až si to dotáhla, že už jsi tady. Podruhý přitom tady nežiješ a dokonce s ní vyšla knížka. To jsem ti přinesla. Tady v Česku. Protože ne, že by ti lidi měli nosit dárky, ale myslím si, že je dobrý, když čteš. Ano. To je vždycky důležitý. Ano, tak dobře. Aspoň, aby si četl o nás. Ano, ale je pravda, že jsem tam našel některé části, které jsem tak dobře neznal. Jmenuje se to Letenka do neznáma, protože jsem byl v té době ještě malý chlapeček, když ty si odjížděla. Já jsem byla stará dáma. Já byl mladoukej, klučík ještě. Když ty jsi odlétala zralá už do Kolumbie. No, ale no. Není to na tobě vidět. Ale trošku no. Jsi zestárnul tady. Ona je tak drzá, že když jsi řekla na otázku, jestli kosmetika má podle ní nějaký význam, tak drze řekla, že největším důkazem, že kosmetika má klíčový význam, jsou její dva bratři. Ale... No podívej, o mě v Kolumbii nenapíše nikdo ani řádku. Ani řádku. Ani řádku. A ty přesto... Tady, ale jak to říkáš, ty radostí, tak... Já jsem si tam hrozně jistá právě, protože no. Jsem tam sama za všechny, za vás, za všechny. No, i za a zatímco tady nejseš, ale když přijdeš, tak vycházejí knihy, vycházejí s tebou rozhovory, dokonce se dostaneš i do této show. Tak je to hezký, jak se k tobě tvoje mateřská vlast chová, já jsem za to hrozně vděčná. Jsem vděčná za tu knížku, jsem vděčná za rozhovor s panem Krocem, kterého jsem nechtěla... se kterým jsem se nechtěla bavit, ale pak jsem se s ním pobavila, jako po internetu. Přemluvil, jako. Že mě, protože já jsem nedůvěřivá k českým novinářům. Ano. No, ale na druhou stranu je pravda, že ona dostala vyznamenání od Ministerstva zahraničních věcí jako jediná v naší rodině vyznamenaná. Přestože tady nežije. Ono to vypadá, že z nás tady seš nejdůležitější ty tím, že tu nežije. No něco na tom bude. Něco na tom bude. Něco na tom bude. Ale to je, on je to taky český syndrom. My máme rádi Čechy, co tu nežijou. Že nás tak jako, nechtěl bych říct to zprostý slovo, ale no. Nelezou nám na nervy, protože tu nejsou pořád, tak si jich víc vážíme. Ale možná mě to bude líto, když takhle budeš pořád opakovat, že jsi rád, že tady nežiju, protože nevíš, ne, já neříkám, na co se připravuju. Já jsem rád, že tady nežiješ. Já říkám, že díky tomu, že tady nežiješ, tak tady máš ohromně honosný postavení. Dobře. Ale zase bych řekl k tvýmu dobru, Eliška založila takovou společnost v Kolumbii nebo sdružení, který se jmenuje Asočeka. Asociación de Amistad Colombo-Checa, to je teda ve španělštině, protože to v Kolumbii, to znamená Colombo-Česká společnost krajanská, právě protože mě vyznamenali, tak jsem si myslela, že mám něco pro to dělat. A tebe vyznamenali, protože jsi založila tu společnost No, předtím. Ale tak se mi zdálo, že přeci jenom musím pracovat daleko víc. Ještě víc. No. No a Eliška organizuje takový, jaksi, různý akce a programy, jako byla výstava kreseb terezínských dětí, pak... Tady máme Jana Amose Komenského. No, tak toho Komenského bych ti taky chtěla dát, dobře. Protože na toho jsem strašně hrdá. Na to jsi strašně hrdá. Pak si dělala výstavu, nebo výstavu co si dělala? O samizdatu jsme dělali, taky o pražském jezulátku. No. Ovšem, o čem si myslíme, že je to důležité, aby se o tom v Jižní Americe dozvěděli. No v Jižní Americe, zatím jsme jenom v Kolumbii, ne? No, ale tak já si myslím, že to půjde trošku dál. Může to být trošku no ne, tak a kolik je dneska tak v Bogotě Čechů? Jako takhle trvale žijících jako ty? No, to nejsou hodné otázky. Jeníku. No tak, ale to je jedno taký zodpověz, když tak to vystřihneme. No. No. Kolik je tam opravdových Čechů? No takových jako žijících Čechů jako je ty. Je tam hrozně málo, protože všichni už umřeli. A všichni, co tam přijíždě... Tak to je opravdu blbá otázka, to půjde ven. To půjde ven, hele.
pak jsou tam Češi, co tam projíždějí jako mladí lidé, ale ty se necítí. No tak bude. Ty se necítí. Místníma. Jsou Češi, jsou tam, přijedou, odjedou. Dneska je všecko jinak. Dneska ty krajanské spolky nemají stejný význam, jako měli předtím. A ty si stěžuješ někdy na to, že tam přijedou český turisti, mladí? To je pro mě? Ano, to je pro tebe. Prosím. Děkuji. A no, my jako jsme z dětství zvyklí rvát se o svoje. Já si to dám stranou právě. Nás bylo pět, nás bylo trochu hodně na všechno, no. A někdy to byly krutý šarvátky. No ne, ale ty si někdy stěžuješ na to, že tam přijedou mladí Češi a že o té zemi vlastně nic nevědí, že přijedou do Kolumbie a mají pocit, že jsou na turistické cestě. No tak dneska máš příležitost jim říct některý takový základní varování, když přijedou do Kolumbie, co by vědět měli. Hlavně by neměli jezdit sami. A co mi hrozí? Farkové? Hrozí ti, on jich toho tam hodně. Jo. No tak to nejsou jenom farkové, jsou tam farkové a jsou tam zbytky farku. My jsme už udělali smlouvu o míru, ale bohužel se to pořádně nepovedlo, takže ještě jsou tam zbytky farků, dalších asi třech takových skupin. Pak jsou tam ty, co nemají co dělat, takže trošičku jako přepadávají. A pak jsou tam nějaký jiný mafiáni, který tebe by si spletli s nějakým mafiánem, třeba kdyby tě viděli. Takže. Já bych mohl naopak dělat, že jsem někdo z rodiny Escobara, že jsem příbuzný. No, ale mohli by si myslet, že jsi nepřítel, takže jo, to není dobrý. A jak se dá se nějak naznačit, že jsme amigos? Amigos, když se naučíš trošku víc španělsky, tak to bude dobrý. Jo? No, tak to bys mohl. No dobře. Jako je to krásná země, je to země obrovská, plná, hlavně pro lidi, co mají rádi přírodu. Hmm. Jako není dobrý hledat v Kolumbii historické památky, to asi ne. No, na druhou stranu je taky zvláštnost, Bogota je kolik? 2600 metrů nad mořem. Ani jsem neřekl, o co mi já už věděla. Já to věděla, protože je to 2600 metrů blíž ke hvězdám, to ty nemáš. No to nemám, a mě by tam možná trošku bolela hlava z toho. No, protože nejsi připravený. No, ale... Nebo nejsiš tak mladý. Ne. Tak útěchou by mě bylo, že zatím přežiješ ty. No tak, že to nějak dáme dohromady. Dáme to nějak dohromady. Ale ne, ale řekni mě třeba, pamatuješ si první den v Bogotě svůj? Pamatuju si, že jsem přiletěl. No, to si pamatuješ ten den? Jo, ten na měli bychom říct, on tam byl strýc, který tě pozval. Tam strýček, ale jako ten přílet byl trošku... Jednak ten odlet odsud, tady mě řekli, tady máte letenku, kterou vám poslal strýče. To bylo rok 68. 68, červen. Červen. Tady máte letenku, kterou vám někdo poslal a letíte z Londýna do Caracasu. Ano. A já jsem řekla, z Londýna, ale jsme v Praze. A ta paní řekla, to já nevím. Řekla tady. Ano, tam u Vltavy řekla, to já nevím, řeč. Tady to máte, dělejte s tím, co můžete, je to za dva dny. Jo. A já říkám, promiňte, ale ten Caracas je kde? Protože já jsem taky nevěděla. A řekla, to nevím, to bude nějaký místní vesnice nebo něco takového. To jako hlavní město Venezuele bylo. A to věděla ta paní, co řídila. To byly starý ČSA. Ano. A já říkám, a jak myslíte, že se dostanu do Bogoty? A ona říká, co to je Bogota? A já říkám, to je tam, co já letím, paní. A ona řekla, aha, tak asi nějakým místním prostředkem. Jo, to už možná myslela na osla, nebo já nevím. No tak já jsem přišla domů tenkrát a tatínek na mě nechtěl mluvit, to si možná vzpomeneš. Ano, to si pamatuju. Ten nechtěl, abych někam odjížděla. To jsem měla vytřít nebo co a on to bral, že se ulejváš. Tak poví jako, že teda... Maminka řekla, že něco musíme udělat, abych mohla odletět, protože strýček poslal letenku, tak si vypůjčila peníze na to, abych letěla taky do Londýna, protože ano. To byla jediná možnost, protože jsem neměla vízum. A naše Naďa, Šešvakrová, Naďa Munzarová, manželka Ivana, která byla jediná, která v té rodině už někdy letadlem letěla, to byla moja první cesta letadlem v životě. Ano. Ta řekla, elegantní dámy lítají jenom s kabelkou. A já jsem se ptala, jestli si mám vzít nějaký příruční zavazadlo. Říká, ne, všecko dostaneš v letadle. Mm-hmm. Já kouřila, říkám, dostanu cigarety, všecko. A já říkám, a co ještě mám, já ti ušiju dvoje šaty. A za dva dny ušila dvoje šaty, protože jí řekli, že tam je věčné jaro. Věčné jaro. Ano, tak já jsem měla ty krátké sukně, ten velký dekolte, protože jsem jela do jara.
No tak jsem přijela do Londýna. No počkej, tak ty jsi si maminka koupila letenku do Londýna? Ano, a já jsem teda stačila odletět a tam mě posadili do takového obrovského letadla, který letělo do Caracasu. Všichni mluvili jenom anglicky, jenom já ne, takže já jsem nerozuměla ničemu. Nedali mě nic, teda žádný cigarety ani nic. Dali mě nějaký jídlo a já jsem nevěděla, jak se má člověk zapojit. Jo, připojit tak jsem, ten no, pás. Tak jsem to držela takhle celou dobu. Tam se podívala, všichni se odpojovali, tak já jsem to držela, aby si toho jako tak nevšímali. A to bylo strašně dlouhý, protože tenkrát se lítalo, no, ještě se a vždycky někde zastavili a tam přišli a luxovali, já zvedala nohy, aby luxovali, protože jsem si říkala, třeba mě obsadějí to sedadlo, ano. Člověk neví. Tak jsem se nehnula, až jsme přiletěli do Caracasu, byla noc, tam na mě někdo čekal a já říkám, já jedu do Bogoty. Jako chabou španělštinou a hlavně jsem byla vyděšená. Do Trabajo a Bogota? A Bogota, jo, Viajo a Bogota. Trabajo ne. Viajo. Viajo. No. A tam byl takový knírek, takový pán s knírem. A oni řekli, to je ten šofér, co vás odveze do hotelu. Uh-huh. A zítra zase vás přiveze, protože až zítra poletí. Poletíte dál. A já měla teda ty šatky, tu kabelku, mezi tím se roztrhaly ty punčochy. A řekli mi ještě, to je škoda, nenašli jsme vaše zavazadlo. Tak jsem měla jenom tu kabelku. Tu kabelku a šaty do jara. A ty šaty do jara. A takovým dekoltem Naděja k tomu udělala volánk. Jako ano. By, vypadala elegantně na Jižní Ameriku. Taková, ona měla takový představu krásnou. A tak mě odvez do toho hotelu. Ten hotel byl velmi hezký. Bylo tam teplo. Já se dívala ze zhora, tam byl bazén. Já jsem nemohla do bazénu, že bych musela jít nahá. Takže jsem zůstala tak, jak jsem byla. Celý den jsem chodila do sprchy, ze sprchy, do sprchy, ze sprchy. A ještě mě řekli, že můžu hodně jíst. Dali mě 3 takové papírky, tak jsem vždycky šla dolů. Hodně jsem snídala a zase jsem šla nahoru. Hodně jsem, oni se tomu smáli. Já jsem si říkala, proč se tak na mě usmívají. No, oni netušejí, že jíš po druhý v životě. Všichni ty číšníci se na mě usmívali a nosili mě. A já jsem říkala, gracias. Všecko jsem snědla. A pak zase přijel ten kníráč a odvez mě na letiště a tam mě řekli, nenašli jsme to zavazadlo. Tak jsem nastoupila do letadla a bylo mi divný, že jsou tak jinak oblečený, jako že mají takovýhle saka a že mají svetry a dokonce i kabáty, klobouky. Jsem si říkala, jsou divný ty kolumbici. No a tak jsme přijížděli, když jsme přilítali, už byla noc, ten vedle mě seděl nějaký pán, postavil se a řekl, že mě pomůže do něčeho. Já jsem řekla, já nemám nic, děkuji. A on ještě mě řekl, a někdo na vás bude čekat? Řekla jsem, nevím. No já jsem nevěděla, protože jsme neměli žádný spojení. A on řekl, a vy víte, kde budete jako přenocovat? Řekla jsem, nevím. Mám adresu, ale je v zavazadle, to se ztratilo. No. Ale nevím, jak to možný, že se mě nenapadlo. Jo, si to vydat. No, v každém případě jsem vyšla ven a tam stál takový velký pán, který vypadal jako náš strýc a ten na to mě čekal. Ten tě převzal. A tam stála celá ta rodina jeho, tak rodina v Kolumbii, když někdo přijel, tam stála jeho manželka, jejich 6 bratrů, jejich 6 manželek, její maminka a tatínek. Všichni stáli vedle sebe a Jarka. V podstatě plný letiště. Ano. A všichni dělali takový, jako, protože se normální lidi objímají. Já každému dala ruku a řekla jsem, buenos tardes. Takže všichni řekli, že jsem nesnesitelná. No. A dokonce pak jsem se dozvěděla, že říkali, že určitě budu něco divného od toho strejce a nejenom neteř. Že jako proč mě veze do Bogoty takovou nepříjemnou ženskou. Že jsi taková chladná. Taková chladná s tak krátkýma sukněma. No ale počkej, a s tím dekolte, jako vypadala jsem. A ty jsi tam přiletěla večer, takže tam bylo kolik stupňů? No tam tak bylo tak 8 stupňů. 8. Na 9. Čili jsi se zateplila husí kůží malinko. No a Jarka řekl manželce, která byla jenom o něco starší než já, chudák holka, budeme jí muset něco koupit jako na sebe. Ale potom se mě zeptal, kde je tvé zavazadlo? A strašně ho rozčílilo, že ho nemám. Aha. Protože on chtěl, aby mu maminka poslala nějaký křišťál. Božena tenkrát vyndala z vázy kytky, zabalila to do toho. Vázu? Ano, takový. Ty naše 2 vázy zabalila. Jo, po tvým odjezdu se ten byt vyčistil hodně. Potom tam byli asi po 20 letech a Božena říkala, ta váza naše. A táta říkal, co tady dělá? No, to byl takovej dárek. Máme pro vás tohle, prostě co bylo nejbližší. Co bylo, že on řekl, chtěl bych křišťálové sklo.
Jako broušené sklo. No, ale tak na druhou stranu, tak teďko jsi musela přijet v zimě po dvou letech, nebo jak dlouho, tak... Po dvou letech, tak jsem se odvážela v zimě, je to nepříjemný, je to nehezký. V Česku je to lepší je na to, jaře nebo v létě. No a navíc pořád prší, je bláto, Praha je... Není. Není to dobrý. Není to dobrý. Měli byste to tady vyměnit. Dík za radu, pokusíme se. Eliška Krauzová.